Globální akciové trhy v tomto týdnu předvedly velice kolísavé výkony. Ku příkladu u indexu Stoxx 600 jsme během posledních 6 dní viděli neustále každý den střídání růstu a poklesu. Domnívám se, že tento vývoj už dlouho nevydrží a trhy naleznou alespoň krátkodobě nějaký směr. Ty indikace zatím z technického pohledu jsou spíše negativní a naznačují spíše další pokles. To je markantní především u evropských akcí, které navíc tlačí dolů silnější euro a slabší dolar. Americké akcie na tom zatím technicky tak špatně nejsou, ale i zde je určitě prostor pro nějaký výběr zisku. Index S&P 500 se aktuálně nalézá kolem úrovně 2040 bodů. Domnívám se, že zde je prostor spíše pro menší korekci kolem úrovně 2000 bodů. Avšak u indexu DAX, kde jsme aktuálně kolem úrovně 9600, hrozí daleko větší korekce. V případě, že dojde k proražení úrovně 9500 bodů, mohl by se tento index opět podívat až k úrovni kolem 9000 bodů. Pokud tuto úroveň ale udrží, mohli bychom se dočkat celkem rychlého návratu k úrovni 10 000 bodů. K tomu by mohly pomoct i blížící se výsledky společností. Výsledková sezona na Wall Street začíná již příští týden, když ji neoficiálně startuje svými výsledkami po zavření trhu v pondělí Alcoa. Ty další výsledky budou následovat především v podobě amerických bank, JP Morgan v 13. ve středu a 14. bude následovat Bank of America.